Daj, Muri, ty! Daj, Muri, posuň! Jde sem. Daj! Dobře, dobře, Honzo. Ruky, nesmí. Tak, posuň, Muri. Daj! Kam by ty? Dovej mi! Come on.
se! Nema roku, hraj na tu samou stranu! Druhou! Dovej, Mati, dovej! Hraj! Honza, jsou dovej! Ještě máme! Dobře, hraj, máme! Hraj, máme! Máte, pojď po tobě, dovej, tak! Mati, pojď! Od sebe, jdeš ne, od sebe! Matura, hraj! Svoj, Judy, dovej! Hraj! Rychlej, rychlej! Rychlej, to je ono! Daj, Mori, hraj! Trošku. Jo.